Takže první zmínka o Moravanech je z roku 822. Do toho 1200. výročí nám zbývá ve skutečnosti ještě půl roku, protože ten franský sněm ve Frankfurtu nad Mohanem, kam Ludvík I. pobožný svolal knížata a vládce okolních zemí, tak se udál až v listopadu roku 822, takže za půl roku budeme slavit 1200 let výročí od první zmínky o Moravanech. V to stejné datum je poslední zmínka o Avarech z té doby. A je v tu dobu zmíněno i více knížectví a různých oblastí, které byly slovansky osídleny v tu dobu. Velkomoravská říše sama sebe Velkomoravskou říši nikdy nenazývala. Vždycky se nazývala pouze Moravou. Pojem Velká Morava pochází až od Konstantina Porfirogenéta, to byl byzantský císař, který o století později o Moravě sepsal historické zápisy. Dodnes není jasné, proč tento územní celek nazval Velkou Moravou. Někdy se uvádí, že pojem velký znamenalo taky vzdálený, a protože oblastí, které se jmenovaly Morava, bylo víc, tak on tak nazval tu z jeho pohledu geograficky vzdálenější Moravu jako vzdálenější, tedy velkou, a proto Velká Morava. Dneska se tím myslí, že byla jako slavná, velká. Každopádně v době, kdy tento územní celek existoval, on sám sebe nikdy nenazýval Velkou Moravou, vždycky jenom Morava. Další věc, která je tam důležitá, Moravské knížectví není totéž, co Velkomoravská říše. Moravské knížectví bylo vždycky zhruba v těch rozměrech, jak známe Moravu z moderních dějin, a tato Morava na sebe nabalovala nebo naopak ztrácela okolní území a ty se považují za Velkomoravskou říši. Moravské knížectví tedy existovalo před Velkomoravskou říší a existovala i po něm, po Velkomoravské říši. Zhruba o Moravském knížectví se dá mluvit asi od 39. století, od roku 830-31. V roce 831 saltburský biskup Adalram pokřtil mojmírovská knížata. Říkám to záměrně, aby nevznikla mýlka, že první misie byly až ty cyrilometodějské. Už dokonce v dobách Sámovy říše, kterou teď pomineme, tak se tady objevovaly různé misie, dokonce i z velmi vzdálených oblastí, a první misie byly dokonce až z Irska, to znamená, že vůbec neměly souvislost ani s Byzantskou říší, ani s Římem. Každopádně na Velké Moravě se objevuje poprvé křtění panovníků v roce 831. Je to důležité proto, aby jsme si uvědomili, že o 30 nebo skoro 40 let později, když přichází cyrilometodějská mise, tak ona nepřichází proto, aby přinesla křesťanství na Moravu. Ono tady už bylo. Oni přichází proto, že tehdy byl vlastně boj o moc mezi východní a západní církví, představovanou Římem a Byzancí. A když následovník Mojmíra I. Rastislav usiloval o to, aby se Morava stala nezávislou na německých zemích, pod které patřila biskupstvím, tak žádal právě Řím o zřízení biskupství na Moravě. A nebylo mu vyhověno. S tím, že biskupství, které jsou v okolí, že bohatě stačí, že prostě nepotřebujeme tady svoje vlastní. Rastislav, který věděl, že náboženská autonomie je zároveň i vladařská autonomie, tak udělal jediné, co v tu dobu mohl udělat. A požádal o pomoc byzantského císaře Michala a požádal ho o misii, která by zřídila u nás biskupství. Ono požádalo velké množství kněží, tuším, že o 100 kněží požádal, v tom mu Michal nevyhověl. Není to asi z nějakého egoismu, nebo že by nechtěl, ale Byzantská říše v tu dobu prožívala také krizi, politickou krizi, a měli svých starostí víc než dost. Tenkrát tam probíhal boj o ikonoborectví, kdy se dohadovali mezi sebou, jestli je správné zobrazovat svaté věvy nebo není, jaké má být náboženství, jak se má ubírat dál. Zároveň tam byly mocenské boje. To teď nechci rozebírat, protože to není předmětem této přednášky. Jenom tím zdůvodňuji, proč on poslal vlastně ty hlavní dva vysvěcence.
tedy Cyrila a Metodie, s nimi poslal nějaké učedníky, oni určitě nešli sami. Potom ti jejich žáci pokračovali dál. Každopádně nebyl splněn ten Rastislavův požadavek na těch 100 kněží, ale i tak prostě na začátku 60. let toho 9. století přichází tato misie a zakládá se biskupství na Moravě. To biskupství, to je to hlavní, proč, o co šlo, že v tu chvíli se Morava stává autonomní. Mezitím se změnil papež v Římě a samozřejmě Cyrila Metoděj nechtěli dělat rozvrat v církvi, to nebyl jejich cíl. Jejich cílem bylo vytvořit jako samostatnou jednotku biskupství na Moravě. Takže jeli do Říma, aby tam vysvětlili svoje kroky. To se s novým papežem podařilo, papež posvětil vznik biskupství na Moravě a dokonce nechal ve všech římských kostelích kázat ve staroslověnštině, nově uznaném jazyce, liturgickém jazyce. To je další důležitá věc. V tu dobu například němčina, nebo tehdy nemluvíme ještě o němčině, ale starogermánština, nebyla uznaná jako liturgický jazyk. Čili po hebrejštině, latině a řečtině se stává církevní slovanština dalším liturgickým jazykem, kterým se oficiálně mohlo kázat v kostelích. To znamená, že Cyril a Metoděj přinesli pokrok, který tehdy nebyl vídaný ani v těch západoevropských zemích. V bývalých oblastech Říma to ještě tak důležité nebylo, protože v Itálii latině rozuměli asi tak, jak my rozumíme třeba slovensky nebo polsky. Každopádně třeba Germáni tím měli s latinou problémy, takže tam samozřejmě byl skluz a výsledek byl ten, že oni se taky s křesťanstvím prali až do nějakého 13. 14. století, jak to známe zejména ze severní Evropy. Každopádně německé oblasti, tehdy prezentované ještě stále východofranskou říší, nebyly rády z toho, že se vytrhává nějaký kus z té tehdy nově vznikající svaté říše římské, což je která trvala až do 19. století a to je vlastně státní předchůdce Německa. Takže nebyli rádi, že z tohoto vlivu se vytrhává Morava a snažili se dosadit svého biskupa, to byl Viching. A souboj Svatopluka a Vichinga procházel vlastně celou tou velkomoravskou érou, došlo i k uvěznění Metoděje, který zůstává už na všechno sám, protože Cyril byl nemocný, zemřel v Římě při cestě do Říma. Takže potom ten souboj Vichinga a Metoděje trval nějakou dobu, než se opravdu tady podařilo ustanovit tu slovanskou liturgii. Problémy potom nastávají, když v roce 894 zemřel Svatopluk, následník Rastislava. Tady bych se chtěl zastavit. Nebudu vykládat o tom, kdy připojil které oblasti a kdy připojil Českou oblast, kdy připojil Panonskou nížiny, vyhnal syna Pribiny Kocela a tak dál. To jsou věci, které se dočtete poměrně snadno. Chtěl bych zmínit něco, co se v literatuře nedozvíte. Oficiálně se uvádí, že Velkomoravskou říši rozvrátil vpád Maďarů. Tak jsme se to učili všichni na základní škole, takže z laické veřejnosti o tom nikdo nepochybuje a považuje se to za hotovou věc. Jediný důkaz, který se tomu dává, byl to, že v bitvě u Bratislavy v roce 906 nejsou Moravané zmínění. Bratislava ležela na území Velké Moravy, bylo by tedy podivné, kdyby se Moravané neúčastnili této bitvy. To, že nejsou v kronikách uvedení v této bitvě, se považuje za důkaz toho, že v tu dobu už neexistuje Morava. Problém je ale v tom, že ta Bratislava se v tu dobu nejmenovala přímo Bratislava, jmenovala se Brezalausburg a v tu dobu se tak jmenovalo několik dalších měst, a přičemž některé z nich byly poměrně vzdálené Moravě, a jedno z dokonce z nich bylo sídlem Braslava Sávského, což byl jihoslovanský kníže, který byl hrubým odpůrcem Svatopluka. Takže ono je možné, že ta bitva se odehrávala taky u hradu tohoto Braslava Sávského, čili u úplně jiného Brezalouspůrku. A protože to bylo od Moravy vzdáleno asi 600 nebo 700 kilometrů, tak celkem není zas tak pochybné, že Moravané se toho neúčastnili, protože to nemusela být vůbec jejich věc.
pozdějších dobách během 20. století se objevují zmínky o Moravě ještě z 10. století, takže například když Maďaři, kteří válčili po celé Evropě, byli zajati v kordobském kalifátu, tak jeden ze zápisů, který tam byl proveden, dneska bychom to asi nazvali policejním protokolem, když tam byli zajati ti Maďaři, tak v roce 1942 zajatý Maďar uvádí, že jeho země hraničí na severu s Moravou. V roce 1976, čili o dalších 30 let později, je na sněmu v Mohuči uváděn moravský biskup. Takže je evidentní, že ta Morava pokračovala dál. To je důkaz toho, že nezanikla. Ale další věc, která do toho přichází, v bertiliánských spisech se uvádí, že Maďaři vtrhli do východofranské říše, nebo na území té franské říše, v roce 862. Rok 862 je doba, kdy Svatopluk byl dorostenec a Rastislav teprve uvažoval o tom, že sem pozve misí z Byzantské říše. To znamená, pokud by Maďaři měli mít vliv na rozpad Velkomoravské říše, tak by nemohli jezdit po celé Evropě a Moravu obcházet a vůbec se jí nijak nedotýkat. Morava v tu dobu, kdy se válčilo po celé Evropě s Maďary, tak zažívala ten největší rozkvět. Vlastně Svatopluk, který obrátil strategii, už se neupínal tolik na církev, ale upínal se spíš na vojenskou moc, tak v tu dobu obrovce expandoval, připojil Čechy, Slezsko, Lužici, Halič, Vyslansko, připojil Panonskou nížiny, kus oblasti až dál, čili vlastně i oblast dnešního Srbska, která se jmenuje Vojvodina, tak byla ve sféře vlivu Svatopluka. Kraňsko, čili oblasti kolem Slovinska, patří do této oblasti. Jak je možné, že Maďaři rabují celou Evropu a Velkomoravská říše roste, roste, roste a roste? To je hrubý nesoulad s tím, co se nám říkalo na základní škole. A je potřeba se podívat do primárních zdrojů, čili ne do učebnic, které jsou přepisovány a většinou dějiny píšou vítězové, ale je potřeba se podívat do primárních zdrojů. A primární zdroje jsou zápisy z té doby a archeologické nálezy. No a zjišťuje se, že v době, kdy sem vtrhli Maďaři v těch 60. letech 9. století, tak na Moravě jsou nacházeny památky po Maďarech, ale vypálená území jsou velmi vzácná a odpovídají v podstatě té míře vypalování, která byla běžná v tom raném středověku. Takže sice ze začátku 10. století jsou sice známá nějaká spáleniska z Mikulčic, z Líšně, ale ten rozsah je tak malý, že se v žádném případě nedá tvrdit, že by toto byla příčina rozpadu Velkomoravské říše. A teď se podívejme, co si o Moravě mysleli nejbližší sousedé. Já mám tady knihu Dějiny Sasu. Dějiny Sasu jsou kronika, kterou napsal Vidukin z Korvej. To byl mnich, který v Sasku působil. Sasko bylo v tu dobu v sousedství Velkomoravské říše. A podívejme se, co tam píšou. On žil zhruba 100 let po Svatoplukovi, takže relativně čerstvě mohl znát ještě tyto informace. V kapitole 19. píše, jak Karel Veliký zahnal Maďary za velký val, ale Arnulf je propustil. Píše o Maďarech. Byli však poraženi Karlem Velikým, zahnání za Dunaj a obklopení velkým valem, aby se jim zabránil v plenění národ pro ně tak obvyklé. Za vlády Arnulfa, zejména proto, že císař byl rozhněván na krále Moravanu Svatopluka, však byl val zničen a Maďarům se tak otevřela cesta k dalšímu ničení. Jakou zkázu poté způsobili ve Franské říši, jak velkého se dopustili bezpráví, o tom ještě dnes, myšleno v jeho době, tedy na začátku 10. století, ještě dnes svědčí zničená krajina a hrady. To vše jsem se rozhodl o tomto kmeni říci, aby mohla tvá jasnost, on to píše pro tamější princeznu, poznat, s jakým se musel utkat tvůj děd a otec, od jakého nepřítele byla téměř celá Evropa osvobozena a jak jejich prozíravou statečností, tak jejich skvělými zbraněmi. To znamená, že on si tady stěžuje na to, jak Maďaři a Svatopluk plení Evropu. Či to svědčí o něčem úplně jiném. To vypadá, že
Velkomoravská říše ne, že byla vyplněná Maďary, ale že ona se s Maďary spojila. A použila je v podstatě jako něco, co bychom dneska nazvali cizineckou legií. Ta logika byla taková, že Maďaři sem byli vytlačeni pečeněhy, kumány z východní Evropy a byli v nouzi. Byli to nomádi, kteří prostě kam přišli, tam byli za cizí, takže loupili. No a Svatopluk dostal spásný nápad, že v podstatě má na výběr dvě možnosti. Buď s nima válčit tak jako všichni, to znamená riskovat bezpečnost své země, anebo jim přidělit nějakou méně osídlenou oblast a použít je k tomu, aby mohl sám expandovat. No a tu druhou variantu zvolil a ukázalo se, že to byla vlastně cesta, která vedla potom k největšímu rozmachu Velkomoravské říše. O kapitolu dál Vidukin Skorvej píše: zmíněné vojsko Maďarů, přivolané Slovany, způsobilo veliké škody v Sasku, pobralo velikou kořist a při návratu do země Dalemniců narazilo na další vojsko Maďarů. To vyhrožovalo, že se pustí z jejich přáteli Slovany do války, zejména proto, že pohrli jejich pomocí, zatímco ty druhé dovedli k velké kořisti. Tak se stalo, že Maďaři znovu vyplenili Sasko a když první vojsko čekalo v zemi Dalemniců na druhé, upadla tato země do takové nouze, že její obyvatelé v tomto roce opustili vlastní půdu, aby za jídlo sloužili národu jiným. Takže tím se začínáme dostávat k tomu vysvětlení, jak to vlastně tehdy bylo. A teď proč vlastně nám se píše, že to byli Maďaři, kdo to tady rozvrátil? No píše se to proto, že my jsme součástí teďka České republiky. A byli jsme předtím součástí zemí koruny české. Jenomže Čechy nebyli v tu dobu součástí státu, ve kterém jsme my žili, ale byli součástí tehdy vznikající Svaté říše římské. Čili z pohledu Prahy a pražských dějin Maďaři byli útočníci. Z pohledu Moravy byli spolupracující. A právě protože my se učíme pouze české dějiny, tak nám vlastně tím pádem moravské dějiny nedávají smysl. Proč se Velká Morava tak obrovsce rozvíjela v době, kdy po celé Evropě řádili Maďaři. Další informace, která napovídá, že ono to s těmi Maďary nebylo až tak úplně, jak se píše v oficiálních dějinách našich českých. Když proběhla bitva na Lechu v 50. letech 10. století, čili půl století po oficiálním uváděném zániku Velkomoravské říše, tak se uvádí, že Maďaři se usadili se a zahájili usídlený život a o 50 let později zahajuje existenci Uhersko. Uherský stát, který zaniká až Trianonskou dohodou po první světové válce. Teď si představte, zkuste si představit nomády, kteří jezdí na koní, hrabují po celém světě, tedy známém světě, dobývají celou Evropu a teď je jedna bitva a na lusknutí prstem vezmou motičky a začnou okopávat záhonky. To je nesmysl, to je kulturní nesmysl, to se nemůže stát. Vemte si třeba tady bez jakýchkoliv emocí, když vezmu třeba, my tady máme cigánské etnikum, které bylo původně taky nomádské, a jak dlouho trvá to usídlení? Ještě neskončilo, jo? Já to teď nekritizuju, nebudu říkat nic hanobícího, ale vemte si ten proces a jak dlouho trvá v civilizovaných podmínkách. A teď si představte, že by někdo luskl prstem a v podmínkách hraného středověku Maďarům řekl, tak a od teďka jste zemědělci. To neexistuje, to je věc naprosto nemožná. Čili je evidentní, že víc platí to, co napsal ten Vidukind, že ti takzvaní Maďaři byli ve skutečnosti Maďaři a Moravané, a ti Moravané tedy v tu dobu definitivně vzdali tu expanzi a vrátili se zpátky tam, kde byli předtím, tak, jak fungovali 200 let předtím, tedy usídlení a k zemědělčení, s tím, že Maďaři zůstali jako vojenská nobilita a stali se základem budoucího uherského státu, který vznikl o století později v roce 1000. Takže tolik vlastně k Velkomoravské říši. Já jsem pominul řadu věcí, které se můžete dočíst z různých jiných učebnic, protože my jsme součástí České republiky, tedy nikoho, kdo vlastně byl jenom epizodicky součástí Velkomoravské říše, daleko větší část historie tam byli Slováci a Maďaři, tak i když to zní bizarně nebo možná nezvykle pro vás, daleko více o Velké Moravě dozvíte z maďarských zdrojů nebo ze slovenských zdrojů. Ten, kdo o to má velký zájem, tak doporučuji autora Matuše Kučeru, slovenského profesora historie, a jeho Postavy velkomoravské historie.
To je opravdu velice vyčerpávající kniha. Já to samozřejmě tady nebudu probírat, jenom kdybych to četl, tak to bude trvat 2 dny. Takže kdo o tom má zájem, určitě doporučuji, ta kniha se dá ještě zehnat. Kam pokračovala Velká Morava, si ukážeme na videu. Já jsem to schválně tady nechal vytvořit. Toto je moderní mapa. Na té mapě vidíte úplně vpravo Velehrad. Velehrad leží kousek od Uherského Hradiště. Úplně vpravo dole, tam, kde už končí roh té mapy, tam je někde předměstí Starého Města u Uherského Hradiště a kousek dál Uherské Hradiště. Uprostřed dole vidíte Buchlovice a teďka červeně budou znázorněny 3 kopce. Holíkopec, Buchlov a Modla. A ta šipka ukazuje směr, od kterého viděli tyto 3 kopce lidé, pokud se nacházeli na místě Velihradu, původního hlavního města Velkomoravské říše. Takže na tyto kopce se dívali jako na dominantu ze svého hlavního města Moravané. A podíváme se, jak to vypadalo v krajině, nebo jak to vypadá v krajině dodnes. Tak toto vypadá, když tam stojíte. Toto jsou ty 3 kopce. A toto byla dominanta nad hlavním městem Velkomoravské říše. Když si k tomu přidáte symbol cyrilometodějské mise, tak zjistíte, proč nástupnické země Velkomoravské říše mají tento znak. Je to hypotéza. Samozřejmě v Maďarsku i na Slovensku existují další hypotézy, jak mohl vzniknout tento znak. Každopádně každý je opřený pouze o teorii. Ale tady toto se dá doložit i jinak. Můžete si říct, dobře, dvojramený kříž. Dvojramený kříž je známý i odjinud. Na východě, tam je to jasné, kde je pravoslaví, tak tam se odvíjí od pravoslavné církve. Mimochodem je to právě kvůli cyrilometodějské misi, protože i ruské prostředí, Ukrajina, Bělorusko, ale i Rumunsko, Bulharsko, všude tam, kde existuje pravoslaví, tak se odvíjí od té původní cyrilometodějské mise. Ale my známe dvojitý kříž i ze západní Evropy. Například De Gaulleova armáda v druhé světové válce měla dvojramený kříž jako symbol. Takže někdo na to může říct, no a co měl De Gaulle společnost s Velkou Moravou? De Gaulle nic. De Gaulle to použil jako symbol proto, že Francouzi mají jako velkou hrdinku válečnou, historickou, ve své historii Johanku z Arku. Ta měla symbol dvojramený kříž. Ona ho měla ve svém znaku, protože pocházela z Lotrinska. No a Lotrinsko bylo založeno pro tady tohoto panovníka, který se jmenuje Zwentibold, první panovník Lotrinska. No a Zwentibold se jmenuje proto, že jeho jméno Němci, nebo německojazyční jeho vrstevníci soudobí zkomolili. Původně se jmenoval Svatopluk, ale to není ten náš Svatopluk. To je kmotřenec velkomoravského Svatopluka. Zwentibold Lotrinský je syn Arnulfa, východofranského krále, a Svatopluk velkomoravský mu šel jako dítěti za kmotra. Proto taky Svatopluk Lotrinský, německy Zwentibold, má ve znaku dvojramený kříž. A po něm Lotrinsko, a po něm Johan Kázarku, a odtud to vzal De Gaulle, který samozřejmě De Gaulle o velkomoravské říši už vůbec neuvažoval. Takže tady vidíte, že ten dopad velkomoravské říše na Evropu byl poměrně velký a že objevujeme tady tyto záležitosti i dál v západní Evropě. Tady tato druhá linie toho dvojrameného kříže zvyšuje pravděpodobnost, že opravdu ten vznik uherského znaku skutečně se odvíjí od velkomoravské říše. Já mám na webu Moravský troll 2 články o zániku velkomoravské říše, takže ty podrobnosti si tam můžete přečíst. Samotní Maďaři mají takzvanou kroniku Uhrů, Gesta Hungarorum, a dlouho byla považovaná za falzifikát, že je to prostě jenom ve 12. nebo v průběhu přelomu 12. a 13. století sepsaná jakási óda na raná knížata maďarská. Ale teprve až v průběhu 20. století
Když se začal dělat jazykový rozbor, tak se zjistilo, že ona asi nějaký základ pravdivý má. Ta původní skepse byla proto, že v té knize, v té kronice, byly sami neznámý jména. Tam historici nepoznávali jedinou osobu. Tak se prostě předpokládalo, že to je nějaká slátanina. Teprve až polský historik Richard Grzesik přišel s tím, že v tu dobu, kdy vznikala tato kronika, tak na území panonské nížiny nežili jenom Maďaři a Slovani, ale byl tam i vliv právě těch turkických Kumánů a Pečeněhů. To bylo další etnikum. A kromě toho samozřejmě se používal jako úřední jazyk latina. To byl v tu dobu univerzální úřední jazyk, který byl v tu dobu užitný, trvá si říct, ještě ve větším rozsahu než třeba dneska angličtina. Takže samozřejmě bylo to psáno latinsky, ale jména a toponyma, ty jsou vždycky místní. Latinský název míst a osob se nepřekládal, nebo jenom velmi špatně, dala se třeba latinská koncovka. No a Richard Grzesik začal tedy analyzovat ty názvy pomocí turkické lingvistiky, turkických jazyků. No a když tam četl třeba, že maďarský kníže Zoltán měl za manželku dceru Menumoruta, nikdo nevěděl, kde je to Menumorut, prostě co to je, to nikdo nikdy neslyšel. No jo, jenomže v těch kypčatských jazycích Menumorut znamená Velký Moravák. A v tu chvíli ta kronika začíná dávat smysl. Takže teprve s tímto rozluštěním se začalo zjišťovat, jak to vlastně tehdy bylo. Takže je evidentní, že Velká Morava a Maďaři byli velmi úzce provázáni. No a došlo v roce 894 k úmrtí Svatopluka a v tu dobu Arpád byl natažený v severní Itálii. A když se vrátil, tak, protože tehdy tažení samozřejmě netrvalo týden nebo dva, takže když se vrátil s bohatým lupem, tak tady našel Moravu v rozpadu, protože se pohádali synové Svatopluka. No a protože Maďaři v tu dobu tady byli už v druhé generaci, tak oni Moravu považovali už za své území ani ne tak dobité, ale oni se tady narodili. A protože patřili k vojenské nobilitě a viděli, že ta slovanská nobilita se mezi sebou rve a je ohrožená země, no tak se vypořádali se svatoplukovýma synama. Ale ta země archeologicky nenese známky dobývání. Čili tam evidentně došlo pouze k půtkám na úrovni vedoucích činitelů. Dokladem toho, že nedošlo k rozvratu té říše vojenským vpádem, ale že to byl mocenský boj mezi mocenskýma špičkama, je i to, že ten poklad, to všechno, co naloupil Arpád v severní Itálii u Langobardu, tak se našlo v základech třetí mikulčické baziliky a ten langobardský poklad je archeologicky doložen a dneska je k vidění. Kdyby Arpád Velkou Moravu dobil, tak si do nějakého spáleniska nebude skovávat svůj lup a nebude ho nechávat přímo v centru Velkomoravské říše v hlavním městě. Takže je to další doklad toho, že on to místo považoval za hlavní město v tu dobu už své země, se kterou pokračoval dál. Každopádně v tu dobu už ztrácí Čechy se osamostatňují a stávají se znovu součástí toho západního světa. A to je ten důvod, proč praští historici vlastně píšou o vpádu Maďarů ze svého pohledu, nikoli z pohledu nás, Moravanů. Toto je maďarský historik László Serényi, který mimo jiné sestavil i dětskou verzi historie, tak jak i u nás běží různé dětské verze historických nějakých dokumentů, tak udal tady toto. Bylo to otitulkováno, takže se to dalo po přeložení, protože YouTube může překládat do jiných jazyků ty titulky, tak se to dalo prohlídnout i u nás. Já jsem na podzim před půl rokem, nebo už skoro tři čtvrtě rokem přednášel o tom v Brně a týden poté, co jsem to přednášel, tak to video bylo smazáno. Údajně, že prý porušuje autorská práva. Přitom to video tam bylo 4 roky. Když jsem teda se snažil zehnat aspoň to maďarskojazyčné bez titulku, že ty titulky jsem měl nahrát i na videu, ale jenom na přednášce, čili byla nahrána přednáška se mnou a za zádama jsem měl to promítání, že bych ty titulky tam znovu doplnil, tak asi o měsíc později byl smazán i ten maďarský originál. Možná je to náhoda, možná ne. Každopádně, jako, proč by po těch letech to někdo smazal zrovna poté, co si někdo u nás všimne toho, že Maďaři se věnují velkomoravské historii.
Každopádně je to poměrně ochotný pán, já už jsem mu psal, odepisuje, takže dá se ledaco dozvědět. Tak. Takže tolik k Velkomoravské říši. Já bych jenom zhrnul několika větama, že bych byl rád, kdybychom si zapamatovali, že Morava jako celek, který už aspiruje na státní celek, Velkomoravská říše není stát vlastně, to je teprve kmenové společenství, které má vysoký stupeň organizovanosti a začíná nabírat struktury státu. Ale to knížectví vzniká za Mojmíra I. na začátku 39. století. Rastislav se snaží jít diplomatickou cestou o rozvoj Moravy, připojuje Pribinovo knížectví a zakládá církevní autonomii. Svatopluk se rozhodl pro vojenskou cestu za spojení s Maďary. No a pak dochází k politické krizi a tou politickou špičkou na Moravě se stávají Maďaři, s tím, že ale ta země jako taková pokračuje dál. Přecházíme do další kapitoly, vlastně dalšího děje. 10. století je krize v celé Evropě. To, že se o Moravě píše velmi zřídka, to jsou třeba ty zmínky, jak jsem říkal, tam nějaký ten sněm biskupů v roce 976, nebo o Maďare, když oni sdělují o Moravě něco v roce 942, to jsou raritní zápisy. Ale oni nejsou raritní, protože by Morava v tu dobu byla jenom tak špatně, v tu dobu je na tom špatně celá Evropa. Ostatně z té Vidukindovy kroniky je to patrné, že v tu dobu se Evropa vzpamatovává z obrovského válečného řádění. Zdaleka to nebylo jenom kvůli Maďarům. A v tu dobu mlčí kroniky prakticky o všem. Čili i o německém prostoru z 10. století jenom minimum zpráv. Každopádně, není zcela známo, jak se to stalo, ale v 11. století je Morava součástí Polska. Nejsou známky toho, že by byla dobyta, takže se dá říct, že zřejmě v době, kdy se rozdrobila a zmenšila se zase na to území toho moravského knížectví a vedle sousedního nitranského knížectví. Nitranské knížectví v žádném případě nezaniklo s vyhnáním Pribiny, jak se učíme třeba ve školách. Nitranské knížectví končí svou existenci až hluboko v pokročilém středověku. Ještě v rámci Uherska je to autonomní oblast. A právě to moravské a nitranské knížectví je na začátku 11. století součástí Polska. A teprve v polovině 11. století dobývá český kníže Břetislav Moravu na Polácích. A to potom se dozvíme zase opět ne z českých dějin, bohužel moravské byly vymazány, ale dozvídáme se to z kroniky Anonyma, kronika a činy polských knížat a vládců. Na rozdíl od dějin Sasu, což napsal Vidukind spíš formou učebnicovou, tak toto je kronika taková toho středověkého stylu, která je oslavná na domácí vládce, tedy na piastovská knížata. Když to budete číst, je to mimořádně tendenční, obrovce tendenční, takže člověk má problémy to občas číst, protože půl stránky je věnováno chvalospěvů na toho či onoho knížete. Každopádně z toho vyčtete, že v podstatě 11. století bylo ve znamení polských válek s Pomořany, z Rusy a z Čechy. A z Čechy bojovali hlavně o Moravu. Což se právě v polovině 11. století podaří a Břetislav získává Moravu a jeho syn Spitivněv II., následník na českém trůně, vyhání velkomoravskou nobilitu. Tím definitivně končí ta původní stará Morava. Už se nebavíme sice o Velkomoravské říši, už se bavíme jenom o té Moravě zase v těch hranicích, jak si představujeme dneska, ale teprve v polovině 11. století. Bratr Spitivněva II., Vratislav II., který je prvním českým králem, sice ne ještě dědičným, ale prvním českým králem, tak protože opět usiloval o nějakou autonomii a dostává se do sporu se svým bratrem Jaromírem, který byl biskupem, tak se snaží znovu založit po vzoru Velké Moravy, kterou tehdy ještě trochu pamatují, sice ne osobně, samozřejmě po těch 200 letech, ale z vyprávění a z kroniku znají velice dobře, a povolává z Uher zpátky slovanskou liturgii. Nositele slovanské liturgie, mnichy, kazatelé a kněží.
A teď si vemte, co se nám vykládá o Maďarsku, že v Maďarsku probíhala tisíciletá maďarizace. Jak je možné, že Vratislav II. V polovině 11. století zve z Uher slovanské kněží? Kdyby tam probíhala tvrdá maďarizace, tak by je pozvat nemohl. To, že maďarizace v Uhrách probíhala až v druhé polovině 19. století, se dá historicky přesně doložit. A bohužel v rámci československého období se toto období Slovákům vykládalo v dějepise, rozložilo se na celých 1000 let, což není pravda. Maďarizace v Uhrách probíhala zhruba od rakousko-uherského vyrovnání, což jsou velmi moderní a nedávné dějiny. Ještě Jan Amos Komenský, a to se pohybeme hrubě už v 17. století, čili o půl tisíciletí později, si stěžuje ve své knize Štěstí národa, které si tak můžete získat tuto knihu, už jenom v knihovnách, ale dá se prostě ještě sehnat ke čtení, tak si stěžuje v 17. století, že v celém Maďarsku není jediná maďarskojazyčná škola. Co to je za maďarizaci, když v celých Uhrách není jediná maďarská škola? Čili to vyvrací tu mylnou představu, že docházelo k tisícileté maďarizaci Slováků. Nedocházelo. Veškeré školy byly latinské a později německé. Maďarizace byla až v 19. století. Takže Vratislav II., když se vrátíme zpátky do toho 11. století, povolává nositele slovanské liturgie zpátky do Čech, do Sázavského kláštera a žádá papeže, aby byla obnovena slovanská liturgie v tu dobu v českých zemích. Papež mu to nepovoluje, zdůvodnění se nedává, to známe i z dnešních dějin, že hleda s čemu se zdůvodnění nedává. A pokračuje tam takzvaný latinský ritus, čili to, čemu v dnešní době říkáme katolická církev. Na Moravě jsou za panovníky dosazováni vedlejší činitelé přemyslovského rodu, takže původní piastovská polská knížata na Moravě nahrazují přemyslovci, a to vždycky ti, co byli ve vedlejších liniích. A Morava byla rozdělená na 3 území. Je to v podstatě první pokus o zánik Moravy. Morava byla rozdělená na Olomoucký úděl, Brněnský úděl a Znojemský úděl. A připomíná to vlastně to dnešní dělení na kraje, které taky rozsekalo Moravu a Morava tím vlastně zanikla. Já sám tomu říkám dvojí zánik Moravy. Ten první byl v tom 11. století a trval až do konce 12. století. A ten druhý zánik Moravy je od roku 1918. Ty tři údělná knížectví by normálně vedly k začlenění do českých zemí, ale samozřejmě pokud někoho nikam dosadíte, ten člověk tam žije, pak tam má potomky, vychová tam první generaci, ta vychová druhou generaci, tak ti lidé se začínají cítit být víc doma tam, kde vyrostli, a ne tam, odkud pocházeli jejich praděda. Takže ty moravský knížata se začaly být cítit doma v Olomouci, v Brně a ve Znojmě. Podotýkám, že Znojmo tehdy nebylo hraniční město s Rakouskem, ale Morava tehdy hraničila na Dunaji, čili až po Dunaj sahala tehdy Morava. Ne Velkomoravská říše, ale vlastní moravské knížectví. Takže Znojmo leželo uprostřed svého údělu. Takže docházelo ke konfliktům. No a Konrád II. Znojemský v roce 1142 se vzbouřil proti tehdejšímu knížeti Vladislavu II. A válečně vytáhl proti Čechám. Čechy samotné měly konflikty uvnitř, takže dokonce i část nobility, tedy šlechty z Čech, se přidala. No a došlo k bitvě mezi Vladislavem II. A Konrádem II. Znojemským, v bitvě u Vysoké ve východních Čechách. No a výsledkem bylo to, že Vladislav II. Byl poražen, musel uprchnout do Prahy, Konrád II. Znojemský ho pronásledoval, Vladislav II. Musel utíct až do Německa, no a Praha byla vyloupená a vypálena. Takže Morava v tu dobu dobila jaksi Čechy, jenomže Vladislav II. Měl v tu dobu už dobré konexe v Německu, takže on si potom pozval německého krále Konráda III. Na pomoc a ten mu pomohl zahnat Moravany zpátky na Moravu. Ti se nechtěli podvolit, takže když Vladislav II. Se snažil ovládnout Moravu i nábožensky, tedy
biskupství ovládat svými lidmi a dosadil do Olomouce Jindřicha Zdíka, kterého taky asi možná z historie znáte. Je znám jako velký budovatel kostelů, klášterů, šiřitel víry, ale hlavně on na Moravě byl něco jako místodržící. A stal se olomouckým biskupem. Konrád II. Znojemský byl v ostrém sporu s ním, v roce 45 dokonce přepadl, takže Jindřich Zdík málem nevyvázl životem a nakonec uvaluje na Moravu interdikt. Pod slovem interdikt si můžeme představit to, čemu dneska říkáme embargo. Ale to embargo nebylo jenom tak, že jako se nikde neobchoduje s někým, ale znamenalo to zákaz veškerých bohoslužeb, což pro věřícího člověka asi si dovedete představit, co to znamená, když nesmí pokřtit dítě, nesmí být pohřben, nesmí se ženit, vdávat, nesmí nic posvětit a tak dál a tak dál. Takže pro tu zemi to mělo velký dopad, samozřejmě i diplomatický, vojenský, obchodní a po všech stránkách. Takže dneska, když přijdete v Olomouci na Václavské náměstí a tam uvidíte cedulu pamětní Jindřichu Zdíkovi a jak to byl veliký činitel, jak budoval, z pohledu Prahy ano, z pohledu našeho, pro nás to byla asi taková osoba, jako třeba za druhé světové války Reinhard Heydrich. Byl to prostě říšský protektor, který Moravu měl držet pod Prahou. Proto taky ty moravské knížata se proti němu tolik bouřili. Ty konflikty pokračovaly a protože Čechy a Morava byly součástí už tu svaté říše římské, tedy předchůdce dnešního Německa, tak rozhodně německým panovníkům, jak se postupně za sebou střídali, nebylo jedno, že se tady válčí. Ne proto, že by měli smilování nad jedním nebo druhým nebo někomu nadržovali, ale představte si, že vládnete území, které je složeno z bezpočtu knížectví, markrabství, vévodství, hrabství a já nevím čeho všeho. Morava a Čechy rozhodně nebyly jediné území, ale paradoxně patřili k největším. Těch malinkých německých knížectví a hrabství byla hromada. A představte si, že by všichni se všema válčili. Taková země není k ničemu. Takže ti králové, anebo pokud byli i papežem posvěcení, čili v tu dobu císařové svaté říše římské, oni museli nějakým způsobem se zabývat tím, že tady byly ty válečné konflikty. A v 80. letech 12. století už konečně Fridrich Barbarossa říká, že opravdu dost, že prostě už tady nebude nikdo dělat bugr na území svaté říše římské a že Morava bude udělen Čech, ale Čechy budou respektovat celistvost Moravy a její autonomii v rámci zemí koruny české. To bylo určeno. Ono ještě potom byly nějaké boje, ještě pořád se tam škorpily, takže to ještě několikrát bylo dáváno dokupy. V roce 1185 dochází k bitvě u Loděnice, což je největší bitva mezi Moravany a Čechy, kdy Češi vyhráli, ale ty vojska obě dvě byly natolik zlikvidovány, že vlastně nebyly schopni ani pronásledovat poražené. Takže svým způsobem šlo opat. Jo, obě dvě ty země se vyčerpaly natolik, že už nebyly schopny ničeho. Je to prostě jako Pyrrhovo vítězství. A potom teprve o dalších pár let později, v roce 1212, je ve stejný rok Friedrichem Štaufským, římsko-německým králem, české knížectví uznáno za království a Morava je uznána za markrabství. S tím, že moravskému markrabství bude vládnout vždy následník trůnu pro české království. Od té doby vždycky ten, kdo měl vládnout v Čechách jako král, tak než původní král zemřel, tak vládl poprvé jako kdyby na zkoušku v moravském markrabství. Takže tady tento rok 1212 je velikým přelomem, protože v tu dobu končí to období, kdy byl pokus o zánik Moravy, o to její začlenění do Čech a vzniká moravské markrabství jakožto státní celek, který má svou hlavu, svou armádu, svůj sněm, svého zemského hejtmana. A tento státní celek trvá až do roku 1918, až do konce první světové války. A toto je těch asi 706 let, které se týkají té Moravy, díky které my máme vůbec povědomí, že jsme Moraváci. Čili není to Velkomoravská říše. Že Velkomoravská říše ztratila svou kontinuitu za Břetislava, který dobil Moravu a jeho syn zpětivně vyhnal moravskou šlechtu. Tím končí kontinuita s Velkou Moravou.
Ale ta Morava, kterou známe my, a ta, která na konci 19. století přijala tady tu vlajku jako náhradu za tu původní heraldickou modrou, tak tato Morava vzniká v roce 1212 a trvá až do roku 1918. A toto je Morava, ke které vlastně dnešní moravská hnutí cítí tu návaznost, tu historickou, protože tam je ta státnost. Úplně nejstarší lidé, co dneska ještě žijí tady na Moravě, tak se narodili ještě v moravském státě. Čili to, co se nám snaží ve školách tlouct do hlavy, že Velká Morava zanikla v roce 906, do té doby Morava neexistuje, Moraváci se teleportovali do 20. století a že žádná Morava mezi tím nebyla, tak není to pravda. Nejstarší lidé, kteří dneska ještě žijí, se narodili v moravském státě, který měl svého panovníka a svoje státní struktury. A právě o této Moravě vlastně bude další část přednášky.